Přejeme vám krásný dobrý den, vítejte u dalšího dílu pořadu Na gauči. Dneska si budeme s Lenkou povídat na téma ženy spasitelky. Leni, ty máš s těmito typy žen docela bohaté zkušenosti, tak nám přibliž, co tyto ženy charakterizuje. Honzo, děkuju a já se musím přiznat, že i já sama jsem měla tu tendenci být ženou spasitelkou, takže si myslím, že to téma je mi jako obecně blízký. A zároveň si myslím, že to je takový jako typický rys u českých žen, že mají tendenci muže trošku zachraňovat a pomáhat. A to, co asi je nejdůležitější, je ta příčina toho, proč to vůbec děláme, když za mnou ženy přichází s tím, že oni vlastně pořád naráží na partnery, kteří jsou toxičtí, kteří mají buď třeba nějaké dluhy, nedaří se jim podnikat, jsou na začátku podnikání, nebo se rozvádějí zrovna. A často mi pokládají otázku, proč já si vůbec takovýhle chlapy přitahuju, protože je to takový ten proces, který se neustále opakuje. A proč si nepřitáhnu nějakého normálního chlapa, který už mě konečně začne rozmazlovat, tak konečně tam budu já tou princeznou a nebudu muset řešit ty jeho dluhy a ty jeho průšvihy. A já právě ženám často vysvětluju, že ten důvod je jejich nějaký vztahový naprogramování, který v sobě nosí a často o něm ani nevědí. To znamená, že je na nějaký podvědomý úrovni. A jsou to určitý naše nějaké jako emoční programy, které na nás neustále působí a formují naše myšlení, formují naše chování a zároveň právě díky nim si, jako, nebo spíš kvůli nim bych řekla, si přitahujeme určitý typ partnerů, aby se nám znovu potvrdily ty naše životní pravdy. Takže to je asi jako takový to nejdůležitější. No a samozřejmě pokud já třeba jsem zažila v dětství, že můj táta třeba měl neustálý problémy, nebo klientky zažívaly různý neúplně příjemné situace, kdy třeba rodiče jim říkali, ale ty nám musíš pomáhat, ty musíš být ta hodná holka, když nám budeš pomáhat, tak tě budou mít druhý rádi. Takže třeba i ta klientka nebo klientky byly vedeny k tomu, aby byly nápomocné, tak jim často vzniká takové nastavení, že až když pomáhám, až když něco dělám, tak mám nějakou hodnotu a zasloužím si tu lásku. Takže mají tam opravdu zase tu podmínku, že až když budu mít nějakou hodnotu a až když budu pomáhat, tak konečně přichází ta láska a konečně přichází to přijetí. No a na základě tady toho nastavení oni samozřejmě si potom hledají ty životní protějšky, kterým pomáhají a dokud pomáhají, tak tam přichází to přijetí. To jsem se chtěl právě zeptat, jak to teda je s tou láskou, jestli skutečně přichází, nebo to je jenom na nějakou dobu, jestli ty ženy najdou tímhletím způsobem to, co hledají, nebo jak to tam je, kde je to úskalí? Tak oni jsou takový, jako já říkám, věční hledačky té lásky, takový otroci, protože oni mají právě pocit, že musí být teda potřebný, musí pomáhat, aby ta láska přicházela, ale v momentě, kdy třeba, a to je právě takový velice častý jev, v momentě, kdy ten muž se dostane z těch dluhů, v momentě, kdy se mu začne dařit, tak najednou ta partnerka pro něj ztrácí tu hodnotu a dost často se ty vztahy rozpadnou a ten partner se najednou najde nějakou jako novou přítelkyni a ta klientka už je najednou jako nepotřebná a znovu se jí tam potvrdí, že no tak on už mě nepotřeboval, tak teď už se tady našel třeba mladší a znovu se ten vzorec vlastně potvrdí. Jo, takže s tou láskou je to takový, že je tam ta podmínka a ta žena neustále to jako vyhledává ty momenty, aby ta láska přicházela a musí proto něco udělat, takže to její nastavení z hlediska lásky je většinou dost nezdravý. Takže vlastně má ta žena šanci si najít s tímhle nastavením fajn chlapa ve své síle? No, má šanci pouze v momentě, kdy začne s tím nastavením pracovat a uvědomí si, že já často zmiňuji tu větu, že na určitou květinu se dá ten určitý hmyz a že ona je květina, která přitahuje ne úplně jako tady jako fajnovou záležitost, takže je zapotřebí trošku změnit to svoje vnitřní nastavení a uvědomit si, že já nemusím tady dělat žádný výsledky a nemusím být nápomocná, abych si tu lásku zasloužila. Takže je to hodně o té práci na tom našem emočním naprogramování, je to hodně o práci na své vlastní hodnotě, uvědomění si vlastní hodnoty. Samozřejmě celkově na té ženské sebedůvěře a já těm klientkám vždycky doporučuji, ať třeba i nějakou dobu jsou opravdu o samotě, bez toho partnera, ať si dají čas pro sebe, uzdraví si ten svůj vnitřní svět a až potom třeba zkusí zase znovu se seznamovat. A co si myslím, že je důležitý potom rozpoznat už ty první signály, že zase znovu vstupuju třeba do toho starého, do té staré vody. A už to tam třeba na tom začátku jako odseknou s tím, že hele, tady je zase chlap, který je zatížený. Možná mě přitahuje, protože to je vlastně to hrozný nebezpečí, že pokud to nastavení my nemáme
jako uzdravený, tak tam máme silnou chemii vůči těm mužům a říct si, hele, ale tady to už není pro mě a já chci jít trošku jinou cestou. Ano, ono se to pak bude zpomalovat, když ty ženy se sebou začnou pracovat, tak to rozpoznají dřív. Mm-hmm. Ačkoliv věřím tomu, že tam aspoň taky z klientské praxe, co slýchám, je takový ten hlas, ale třeba tady to bude jiný, jo, třeba tady to vyjde, on má ochotu třeba se sebou pracovat a já mu v tom pomůžu. Mm. Ale už tohle je vlastně špatně. Jo, na začátku seznamování si myslím, že by nemělo být něco, že tomu druhému budu pomáhat nahoru, jako na mou úroveň. Já si myslím, že hrozně hezky to řekla Julia Roberts v nějakém rozhovoru, že život je příliš krátký na to, abychom zachraňovali muže a jako povyšovali je. A myslím si, že pokud člověk je sám zdravá osobnost nebo pracuje na sobě, má rád svůj život, váží si svýho času, tak k sobě chce partnera, který je na stejné rovině a není zapotřebí ho někoho, kdo je zatížený, zase vytahovat vlastně nahoru. Je to podle mě vždycky o té ztrátě té energie i toho času a většinou právě nás do toho teda vede tady to naprogramování a nekončí to úplně dobře. Takže já asi v momentě, kdybych se znovu pak seznamovala s novými muži, tak tohle bych hodně posuzovala, jestli mi vlastně ten člověk i přináší do toho něco života, jestli ten můj život povyšuje, jestli mi dodává tu energii, anebo naopak je to znovu ten toxický partner, který mě potřebuje vysát. Protože jedna z kvalit, kterou slýchám v podstatě od každé klientky, že chtějí ke svým partnerovi vzlížet, aspoň v nějakých rovinách. A tady u žen zachraňovatelek to bude spíš shlížení dolů a podávání té pomocní ruky, což opravdu nekoresponduje spíš s tím zdravým nastavením. Přesně tak, ale to vůbec nevylučuje to, že samozřejmě během toho partnerského života přichází situace, kdy jeden nebo druhý je slabší. Jasně. A my pak podáváme tu pomocnou ruku, ale to je ve vztahu, který je vyrovnaný a to, že jeden občas jako spadne, tak to je úplně zcela přirozená záležitost. Možná někdy ženy říkají, no ale já nechci být jako sobecká. A nemyslím si, že tady je to o sobeckosti, tady je to o nějaký zdravý sebelásce a uvědomění si hodnoty, nejenom svojí vlastní, ale i toho mýho času a mýho života. Protože je pravda, že v momentě, kdy my se zamotáme do vztahu s člověkem, který je problémový, tak nám to může teda sežrat nejenom tu energii, ale často i finance. Já se doopravdy setkávám s tím, že ženy jsou schopné zastavit svoje nemovitosti a pak skončí v exekucích. Zažívám často s klientkami fakt jako náročný rozvody, kdy ty partneři nebo bývalí manželé potom je prakticky jako oberou o všechno. Takže tady to je pak hodně jako nepříjemný a myslím si, že je škoda potom opakovat tyhle ty lekce, je lepší se pozastavit a říct si, aha, tak pokud si do toho života já přitahuji pořád ten samý typ partnerů, tak to má nějaký důvod a je zapotřebí prostě na tom na sobě zapracovat, protože to partnerství už je jenom to moje zrcadlo. Určitě. Je opravdu rozdíl mezi tím, když chlap má sem tam nějaký slabší období a mezi tím, když to je vyloženě problémový chlap, který má spíš sem tam nějaký světlejší. Přesně tak. Ještě mi tam možná napadá poslední věc, protože ženy řeší hodně tu chemii vztahovou nebo i tu jako sexuální chemii a tu přitažlivost. A často právě zmiňují to, hele, ale mě ty chlapy hrozně přitahují, tady ty problémový a myslím si, že tam je dobrý pamatovat na to, že pokud je tam právě tady ta extrémní chemie a až taková ta nezdravá, možná až jako přitažlivost, jako že nejsme schopní se ovládnout, tak to většinou bývá znamení toho, že je tam pro nás připraveno nepříjemné zrcadlo. A hlavně to je chemie, která je na bázi, to je se v tu chvíli ty ženy cítí extrémně hodnotný. Jo? Proto tam je tak silná chemie, takže ať se zamyslej, proč tam je. Přesně tak. Napojej i jako v tu chvíli trošku to rácio, proč tam tak ta silná chemie je, protože se cítí v tu chvíli strašně hodnotný. Tak a jsou ty zachranitelky, jsou a mají tam ten pocit, i že ten chlap k ním zlíží, protože ona je tam v ten moment ta paní zachranitelka a myslím si, že v tom zdravém vztahu, i když třeba začíná, tak samozřejmě ta chemie tam je taky, ta tam vždycky musí být, ale je to nějaká, řeknu, taková ta zdravá rovina, není to takový to úplný ten eros, to strašné poblouznění, takže tam je mezi tím velký rozdíl. Tak jo, tak Leni, já děkuju za dnešní povídání a budu se těšit příště. Já taky děkuju.